Alessandro Volta, italský fyzik a fyziolog, jeden ze zakladatelů elektrodynamiky, dokázal, že jevy pozorované galvanem jsou způsobeny elektřinou vznikající při ponoření dvou různých kovů do roztoku elektrolytu. To vedlo k objevu první elektrické baterie, takzvaného Voltova sloupu, což je několik sériově zapojených elektrických článků se zinkovou a měděnou elektrodou, mezi nimiž je plst napuštěná roztokem elektrolytu. Na tento pokus budeme potřebovat soupravu na výrobu hodin z brambor, dvě brambory, souprava obsahuje zinkovou a měděnou destičku, spojovací vodiče a digitální hodiny. Měděné destičky jsou vodiči propojené s hodinami a zinkové jsou jen propojeny navzájem. Digitální displej je stále prázdný. Stačí však zapíchnout měděnou a zinkovou destičku kousek od sebe do brambory a situace se zásadně změní. Displej se rozsvítí. Hodiny začnou ukazovat základní přednastavený čas. Pro tenhle pokus budeme potřebovat několik vzájemně propojených dvojic kovových destiček, elektrod. Použijeme různé desky. V pokusu položíme ruce na jednu elektrodu z mosazy a druhou elektrodu z nerezy. Připojíme je k voltmetru. Na displeji se objeví napětí 0,17 V. V druhém pokusu položíme ruce na jednu elektrodu z hliníku a druhou elektrodu z nerezy. Připojíme je k voltmetru. Na displeji se objeví napětí 0,6 V. Ve třetím pokusu položíme ruce na jednu elektrodu z mědi a druhou elektrodu z hliníku. Připojíme je k voltmetru. Na displeji se objeví napětí 0,45 V. Ve čtvrtém pokusu položíme ruce na jednu elektrodu z železa a druhou elektrodu z hliníku. Připojíme je k voltmetru. Na displeji se objeví napětí 0,45 V. V posledním pokusu položíme ruce na jednu elektrodu z pozinkovaného plechu a druhou elektrodu z hliníku. Připojíme je k voltmetru. Na displeji se objeví napětí minus 0,18 V.